Dobrý večer, jsou tady hry bez hranic. Dovolte, abychom vám představili Ettore Andenu, to je moderátor italské televize. A v Itálii byl také tento díl, kterého se tyto hry bez hranic týkají. Vše se konalo v Passariánu na krásném starobylém sídle, které se jmenuje Villa Manin. A tohle už je první soutěžní družstvo, družstvo z Walesu, z města Cardiff, anglicky to je Cardiff. Per la Grecia, Hania. Ettore představuje další účastníky, ty jsou z Řecka, z místa zvaného Hania. Per il Portogallo, Santo Tirso. Portugalské družstvo je z města Santo Tirso, to jsou oni. Per la Republika Čeka, Pardubice. Tomu jste určitě rozuměli, naši republiku reprezentovali v těchto hrách pardubičtí. Per la Svizzera, Yverdon-les-Bains. Tohle je švýcarské družstvo z města, které se jmenuje Yverdon-les-Bains. Jsou to lázně. Per l'Ungheria, papa. Maďarští reprezentanti z místa s roztomilým názvem Pápa. I colleghi presentatori. No a to jsou jednotliví moderátoři ze zúčastněných zemí. Za chviličku uvidíte i Marcelu, tohle byla krásná Maďarka. Tohle jsou velští kolegové. Tady je Marcela, ano. A tohle jsou Švýcaři. No a jsme u domácích italských reprezentantů z města San Daniele. Celé hry bez hranic byly věnovány opeře. No a tohle je Maria Teresa Ruta, italská moderátorka, jinak to tě bude zajímat fotbalová komentátorka. To mě moc zajímá, no ale dnes je to spíš o opeře, tedy o žánru, který patří do Itálie. Itálie je rodnou zemí operního žánru od začátku 16. století a jména jako Claudio Monteverdi, Giuseppe Verdi, Rossini, Puccini, ta budou dnes večer znít nejednou. Tak to je úvodní taneček italských moderátorů. Tady vidíme kolem rozhočí z jednotlivých zemí. Naše družstvo v tomto klání bude soudcovat maďarský rozhočí Lehel a tohle je mezinárodní rozhočí Belgičan Denis Petiot. A tady vidíme Villu Manin v plné parádě. Villa Manin a Passariano, stupendo, ecco, questo è l'effetto. Villa Manin, jak už jsem říkala, je starobylé sídlo, které si nechala postavit slavná a bohatá rodina tohoto kraje, Maninové. No a projevuje se tam spousta vlivů Benátky, ty se projevují v architektuře, byl to nesmírně bohatý kraj a tahle ta rodina patřila k mecenášům umění. A tahle ta pohlednice patří severní Itálii, je to poměrně veliká oblast a my jsme si řekli, že na následující krásné obrázky nemá cenu něco povídat, tak se dívejte, stojí to za to.